cesty stál kaštan. Velice krásný, starý a užitečný kaštan. Samochválu na něj bylo slyšet. Odpočívali potní stařenky, když nesli z lesa dříví. Sedávali pod ním ženci a houbaři i děti, které šly na školní výlet. To je hodný kaštan. A měli pravdu, každému daleko z vychlazeného hustého stínu ani za to nechtěl. Taky krávy si ho nadmíru chválili. Jedno strakaté telátko. Drbalo se o něj, když šlo z pastvy. To má drsný kmen, pěkně podrbé kůži, slov je moc hladký, zlom moc klouže. Hezky kaštán všem sloužil, celé léto dělal chládek. A to dá práci takový chládek. Zkuste stát od rána do večera s rozpaženýma rukama a dělat s tím. Budete z toho celý dřevěný líp. Však byl milý kaštan za léto ondaný a jen sléka listí. Usnul a spal jako dub. A přišla zima. Spal. I kdyby mu stříleli ohonek rovnou za uchem, spal a spal. Spal celý prosinec, leden, únor a určitě by spal ještě dál, kdyby nepřišlo jaro. Smrčky. To je otrava, že už je jaro. Nic na plat, zima je přece jen zima. Co je jaro? Ty všechny stromy spí. Kaštany spí a duby spí. Ale my smrci nespíme. My máme velikou slavu. A jakou? Vánoce! To jsou svátky na naší potěst. To si nás lidé nanosí domů. Ozdobí nás stříbrnými řetězy, navěsí nám na větvičky cukroví, nanosí nám nohám dárky, například medvídky, koloběžky, bačkory, ponožky a zástěry. A nakonec na nás rozžehnou, představ si to, kaštane, vánoční svíčky. A to trvá až do tří králů. Po třech králech nás odstrojí, odnesou do sklepa a rozsvěťají na odlívky. To se rozumí, že je to něco překrásného. Jenže Vánoce nejsou pro kaštany. Kaštany o Vánocích spí. A kaštan se od onoho dne začal velice trápit. Yeah.
přišla zima a nic. A kaštan usnul a zlobil se na strakaté telátko, že na něj úplně zapomnělo. A zatím smrčci slavili Vánoce. Stalo se mu jenom to, že ho před zimou zavřeli do chléva a tam zima nemohla. Proto jí nemohlo povědět o kaštanově trápení. Z chléva ji pustili, až když zima odcházela. Jsi ale klacek velikej. Kaštán se hrozně trápí, protože by chtěl vypadat jako vánoční stromeček. Co pak to vůbec jde dělat Vánoce, když už je zima dávno pryč? On se opravdu hrozně trápí a zaslouží si nějakou odměnu. To by zkoukal, a jak pěkně podrbe kůži, kam se na něj hrabe ten krásný slov. A tak se jaro sebralo, sehnalo svíčičky a třeba byla zima dávno pryč. Ozdobilo jimi každou větev starého kaštanu a kaštan svítil, do daleka svítil růžovými a bílými svíčkami. Lidé na to s údivem hleděli, až špačci, linčky a korobky mu zpívaly koledy. A kaštan byl šťastnější, mnohem šťastnější, než všichni smrčci dohromady.